Tomáši, máme tady další GTAčko, ale tentokrát ne skill test, ale další dropper. Ahoj! Ahoj, takže tím letím se chceme vyhnout tomu, že nehrajeme s Marvexem, takže hrajeme dropper. Ne, jenom na Marvexe tohle ještě poměrně brzká hodina, abyste věděli, my teď natáčíme až je 6 ráno, že jo, takže... No, je něco takovýho. Něco takovýho. Skoro, 6 ráno. Každopádně dneska nás čeká znovu mapa od českého autora, který dělal předešlý dropper, tak udělal dvojku. Já jsem zvědav. Máme tady tady si někdo změnil kombinézu konečně. Yes, už mám konečně svoji zelenou, no jo. No, tak to je tady dost. Jsem rád, že tady tě to jakoby nutí prostě odejít, no jdem prostě na to. Pravidlo neotevírat padák. Počkáte, já už jsem zapomněl, jak se ovládá ten led. Tak pohodě, nejsi sám Tomáši, nejsi sám. Taky si spadnul prostě jenom rovně. Jo. Jo, tak nic no, jo, tak teď už. Jo, okay. Teď už to je, tak teď už to je správně. Dobrý. Ha! Kámo! Ne, ne první, tyčka! První level rovnou takhle těžké, okej. Okay. No, hezký, pěkně no. Tak tohle bude zábava asi. Ty si řekl, že má udělat těžší ty dropy, že jo? Jo, no, tak to si můžeš sám ovšem. Dobrý, tak dobrý. Kde to je? Kde to je? Tady dole. Kámo, oba dva? Spadni na to! Jo! Dobrý, jsme tu easy. Čekaj nás 4 dropy, Tomáši. Zase jenom 4 dropy. No, oni nebudou po jednoduchý se obávám. A jo, tak ten byl easy. Ten byl easy chill. Počkej, tak já jsem doufal, že tady bude prostě třeba nějaký prolítávání, já nevím, vagónama, nebo nějaká taková prsa. Počkej, to možná ještě přijde na poslední level, no, to bude na 20 minut. Tak jo. Počkej, je tohle finesse, že... Jo, tady bude prostředek volnej, no jasně. Tak to jsem nechtěl. Jo, Kámo, jakoby movement v GTAčku je výborná věc. Movement v GTAčku s parákem je trošku jako sofistikovanější. Miluju to úplně, nádhera. No, prostředek je podle mě cesta. No, ne. No, já si tak myslím. Kámo, tak tohle je úzký. Oh, kámo, Stral? Prosím, ne, kámo, jsem doletěl třeba do půlky. Oh, tak tohle, kámo, to nechceš. Jako to. To nechceš, ti říkám. Co když skočím až z konce? Je to fines nebo ne? Ne. Já už jsem byl taky třeba v půlce. Jak jako, no není to fines, ty můžeš skočit odkud chceš? Kámo, tak tady je teď taková štěrbina. Já už jsem tam mohl být. Já už jsem tam mohl být. Ty tam musíš být úplně perfektně srovnaný. Naprosto perfektně. Posuň se. Ne. Kámo, jo, já už jsem možná přišel na tu cestu. Já, když půjdu úplně bokem, ono to možná bude jednodušší, jako znát, ne? Vždyť jsem to škrtnul botou! Kámo, já už jsem možná přišel na tu cestu, ale já se tam prostě nemůžu napozicovat. Fů, kde je ta cesta? To nebudu ti to říkat, dokud to nebude. Jo, takhle, chápu, dobře to váši. Těším se na to, díky moc. Počkej, jo, teď musím tudy. Já tam nevidím. Tak, teď furt rovně. Tak, a teď už dopředu musím. Jasně, a teď zpomal. Kamo, jo, to je ta cesta. Kamo, jedu na to. Neodspadnu před tím. Já už jsem byl dole, kamo. Nice. Tak já se jdu podívat. Kamo, já jsem spadnul před ten transport. Já se jdu podívat na tebe. Ty můžeš, prosím. Počkej, kamo. Já musím skočit tady odsud. Jo, ty to finesíš takhle. Kamo, tady. Když spadneš jako dobře. Vážně, Tomáši? Kámo, tady když spadneš dobře, tím prostředkem, tak jedeš prostě skoro až dolů. Okej. Okay. Tady, pořád, tak. Tak a tady už musíš nesmíš trefit tu stěnu. Tady pak zrychlíš a dole musíš jenom zatočit, kámo. Ale já jsem to dal moc brzo a spadnul jsem před to. Okej, okay, je to, nevím, jestli to je úplně ta správná cesta, ale je to hustá cesta. Jako podle mě to je funkční cesta, to je hlavně. Je to funkční cesta, ale tak jako není to cheating, neletěl jsi někde potkem. Ne, no tak, ne, tak jako ty používáš prostě... tu dropper platformu, takže... No jasně, máš to prostě proskočit. Jo. Ne. A to byla druhá, takže teď nás čeká třetí, okej. Okay. Počkej, ty už to dál? No jasně. Kámo, děláš si snadu, že ti ukážu cestu, ty to dáš, já to no jasně. Hele, já tady proto zatím zkontroluji další, jo. Super. Ty najdu cestu, jo, tady už není cesta, jako to udělat jinudy. Kámo, vůbec nejsem salty, v pohodě. Máš pokračuj, právo. Kam. Máš právo na to být salty, Tomáši. Pokračuj, v pohodě. Já to dovoluji, máš právo být salty. Kámo, dobrý, vůbec jsem to neškrtnul nohou! Ne. Já v pořádku. Já jsem úplně v pohodě.
Tomáši, já už šedu do cíla asi. Jo, jsem dal trojku, teď čtyřku, dám se na první pokus. Ano. Dělám si srandu. Kámo, ono to není stejně... Ono to není ve stejný šítce. Co v pořádku? Jsem pojď. Oh, what the fuck up teď? Ne! Tak, bye bye. Ale už jsem u toho. Už jsem u toho teleportu. Takže teď goodbye, stačí. Goodbye, my lover! Goodbye, my friends! You have been the one for me. Jo. Fakt? Jo, kámo. Málem jsem spadnul úplně těsně před to. Už jsem si zase říkal, že mi to nedá ten transform. A úplně, kámo, jsem to líznul podle mě vlasem. Normálně. A to stačilo. Ty jsi furt u trojky? Jo. Jo, dobrý. Jo, kámo, pojď, teď. Yes! Čtyřka. Kámo, čtyři. Já jsem doufal, že teď přijdu a dám to na first try. Čtyři. Ne, to váši. Jako, tady to je, hele, poradím ti taktiku. Prostředek je cesta. Musíš jako na začátku, když budeš padat, tak trošku doleva a pak hned doprava a pak už se držet jenom, jakoby... Jo. Jenom... Kámo, to nejde, co si děláš srandu, ne? Nesmíš tam moc zrychlovat, musíš jet furt jakoby vyrovnaně. No to já se snažím nezrychlovat, ale na začátku si musíš trošku zrychlit, jinak jo, to jo, to můžeš, to jako... tak poslední check, poslední check. Jo, jasně, check. Kámo, trošku doleva. Jo, jako, chápu. No tady a pak brzdi. Jakoby, když se koukáš na ten celek, tak ten checkpoint je jako spíš vlevo. Ne! Ono se to pak změní na druhou stranu. Jo. Ne. OK, jedu čtvrtý check, Tomáši. Tak to není vůbec... Jak? Kámo, tohle je... Miluju tuhle tu mavu. Díky, kámo. Co jsi to vytvořil? Jo, aha, ty doletíš super. Dál, když nedržíš Včko, WTF? No, Sko, ne? Kámo, tak jak tohle? Ne, že ty, když držíš Včko, tak jdeš hodně na šikmo dolů. No, ale to jo. A neletíš dopředu, ale dolů. A když jakoby nedržíš nic... vyrovnáváš, no. Když nedržíš nic, tak letíš prostě dopředu. Jsi jistý. Jako ty to můžeš jenom poťukat, to Včko. A tím se boostneš dopředu. Jo, takhle. Že když chceš jako zrychlit, tak to nemusíš držet. Yes. Jo, jasně. Kámo, dobrá mapa, dobrá mapa, what the fuck, kde je ten cíl? Ne, tohle to nebyl cíl! Ajajaj, Honzo! Já jsem se nechal takhle vyfinest, já úplně. Kámo, tak čtvrtý level, je třeba nejjednodušší level, what the fuck? No, tak to ještě bude, to bude sranda ještě asi. Ne, to už bude easy, Tomáši. Já dám tu mapu pod 10 minut. Pod 10 minut jí chceš dát, jo? Jo. Tak to uvidíme, no. Čekám na to. Dobrý! V pohodě. Super, kámo, nic se nestalo. Kámo, to je dlouhý. Hustý. Proč jsi říkal, že chceš těžší? Kámo. Máš to? 10,5 minuty. Máš to? No jasně. Piu. Počkej, a ty už si, ty ještě nejseš v cíli? No ne, ale stojím před ním. Jo, takhle! Jo, jasně, ono tě to nehodí hned do cíle, jasně. Kámo, dobrá mapa. Krásná 10-minutová mapa, Tomáši. Krásná. Nehodláš dojet do cíle teď, že ne? Ne. Trojka je nejtěžší za mě. Trojka byla věc, na který jsem se zasek asi nejdýl. Čtyřka je easy pak už. Takže chceš říct, že jakmile udělám trojku, tak jsem dobrý. Ano. OK. Budu ti věřit, Honzo! Takže my se jdeme dívat na TikTok a mezi tím to pro vás bude znamenat jenom jeden střih. Spadni tam, ty retarde. Spadni tam! Proč jsou lidi takhle zlí, Esterko? Kamo. Máš to, Tomáši? Kamo, to je ten run. Skoč na to! Skoč na to! Pojď. Jo! Nice! Teď ještě dáš čtvrtej a máš to hotový. Kamo, ten poslední. Já jsem jednou, jsem doletěl až dolů. A netrefil jsem se do toho transformu. A pak ostatní moje skoky vypadaly víceméně tak, že jsem doletěl až k tomu poslednímu průlezu a ten byl tak úzký, že jsem do něj narazil, kámo. A stál jsem těsně prostě nad tím checkpointem, kámo. Počkej, a teď jsi to dal? No teď už jsem se trefil do té úzké špíry. Kámo. No hele, a teď jsi na tom čtvrtým.
No, tohle kdybych věděl u minulý mapy, tak jsem to možná i dokončil, kámo. No, já kdybych to věděl, tak já jsem to zjistil až teď, že jsem to prostě náhodně jako zkoušel. No jasně, protože já jsem neměl nikdy rychlost, jakoby, že bych do toho doletěl. Já jsem vždycky spadnul předtím. Jakože kdybych to věděl, tak jo, kámo, tref se, jo! Nice! Kámo, já jsem to dal třeba na třetí pokus prostě. Good job. Kámo. Hele, jo, Tomáši. Uznávám, ta čtyřka byla mnohem jednodušší než. Že jo, že byla. Mnohem jednodušší. Jak. Jako, mně se líbila asi nejvíc, klidně kdyby byla jako dvojnásobně dlouhá, tak by to bylo úplně, že no jasně. Top. Ale za mě super mapa, díky moc, Danko, díky moc a my si jdeme dát nějaký další skill test. Tomáši, máme tady Air Germany, máme tady Jump Czechia. Dneska, protože mám ale úplnou novinku, a to je Air Slovakia. Kao, to je jako low cost verze Air Germany, nebo co to má být? No je to, předpokládal bych, od slovenského autora. A vzhledem k tomu, že tady dáváme šanci úplně všemu, tak jsem si řekl, že bychom to mohli vyzkoušet, takže to bude něco na styl Air Germany, ale ze Slovenska. Ta mapa má 71%. Ale počkej, zaflexíme se tady. Kámo, ale to je tak hloupý auto. Kámo, tak teď, kdyby si viděl, jak jsem si zaflexil. Projď to wallridem tady, Tomáši, a pak zase vyjet nahoru. Pojď. Jako, tady? Jo, aha, ne, Ježíš Maria. Jakože musíš zajíst. Já vím, no, já na to kašlu, kámo. Zase takhle fakt si nepotřebuji. Já jsem si trošku poflexil, jenom tak jako zdravě, víš, jak no, tak kámo, jako. To je tak hloupý auto, to je na schvál tady, že jo? Nevím, je to možný. Zastavuj si, vyplatí se to víc. No. Ale pak se jako rozjížděj. Kámo, já tě zabiju. Life is life. Kámo, dobře, dám si tady wall ride. Na flex. Pojdej. Jo, ale nice. Vypadnul jsem z něj. Ale dal jsi ho. Ale dal jsem si ho, kámo, na flex. Dobrý, já už mám další checkpoint, Tomáši. Zatím to je úplně jednoduchý. Jsem u Tomášových trubek. Kámo, to je tak hloupý auto, já se jenom rozlídnu. A ono to prostě, kámo, už pak nezabrzdí a vyjede to pryč. A Tomáši. Proč? Počkej na Tomášovi trubky, kámo, to má takový grip, že normálně dobrý večer. Kámo, to neskočím. Já jsem se vyhnul těm šipkám, ale nešlo to, tak nic. To je tak primitivní, že to jsou nejlepší Tomášovi trubky, který jsem Který jsem kdy viděl, jo? Ne, seriózně. Jako nevypadají tak složitě, ale... A je tady checkpoint každých jako, já nevím, 10 vteřin. Už mám další. To je trošku jak Air Germany, ale... To jo, to je pravda. Tak pojď, Tomáši. To je jediná zákeřná šipka tam. No, dobrý, no. Nice. Dobrý. To byla těžší část. Já jsem přestal flexit s wallridama, že jo? Tak už to šlo. To je pravda. Okej, já se tady zatím jako takhle sjedu. Kolik to má? Teda respektive takhle. Je to tady jednoduchý, ale Pedrovi by to nešlo. Protože kámo, on neumí katovat roh prostě, to jsem se naučil i já teda. Tomáši, abyste se přeflexil. Takže jako shame docela. Hele, už jsme v půlce mapy, to by mohla být krásná pětiminutovka, Tomáši. Pokud si mákneš teda, samozřejmě. Jo takhle, já jsem se bál se víc rozjet s tímhletím autem. A ono se fakt jako dá rozjet, takže... Ne, ono jako... Vážně! Co? Od kdy jsou... Ne, nic. V pořádku, jo? Všechno v pohodě? Ne, nic v pohodě. Nic se nestalo, jo? Všechno v klidu, Honzo, jo? Všechno v klídečku, v cajčíku. Dobrá, no. Já budu ti to věřit. Kámo, jakoby nechci nic říkat, ale... Ale? Kámo, v těch nej... Co tě trápí, Tomáši? Jakoby ty trubky jsou fakt lehký, že... Já se... Ne, kámo, já to radši nemůžu říct. Co se ti stalo? No nic, jenom jsem se tam rovnal, ale prostě jsem se kámo otočil tak, že jsem se otočil prostě úplně na druhou stranu, než jsem měl tím mid-air kontrolem a spadl jsem zpátky dolů. Nice. Přitom ta trubka fakt jako není složitá, jenom se musíš otočit správným směrem. Kámo, tak tohle auto, když má dvě kola ve vzduchu, tak se zvládneš dostat zpátky, what the fuck? Počkat, kam tady máš jet? Tady mám jet dolů. Do té spodní trubky, jo, a tam spodní. Kámo, tak to jsem nečekal, že to bude tak jednoduchý. No právě to je. Dobrá. A teď vidíš ten wall ride, tak tam jenom jedeš. A má to fakt velký grip, takže klidně jako plnej knedl a jeď. Okay. Teď si tam skoro sklouznul. Kámo, má to velký grip, není problém přece. Ale jako dal jsi to, no. Počkej, tak já na to chvíli počkám. Jo, tady jsou skokánky. Já jsem si říkal, jak tohle mám...
Kámo, hej, to je motl jsem si, motl jsem si mikrofon, ale teď kámo, počkáme na Tomáše. Papír. Já chci vidět, jak on se vybejtí tamhle na tom buste, okej? Okay? Sledujeme. To má být jako hračka? To je jako replika dětský hračky, nebo co to je? Tomáši, tohle je vynikající auto a vidíš to má být Hot Wheelsák? Vidíš dokonce i jeho odpružení v přední části. Kámo, to je tak hloupý. No, kdy tam seš? Kámo, já tohle nesnáším. Hele, tohle je easy, teď už jdej za mnou, jo? Kámo, představ si, ale že kdyby tohle byla T20, tak už jsme třeba na konci mapy. Kámo, to se nemyslím, ale dobře. Kámo, já bych... Tolikrát, co teď jsem jako spadnul s tím autem. Teď to vyjíždění, tam jako v jednu chvíli můžeš ztratit grip, takže musíš jako fakt držet plyn. A plyn, myslíš, plyn, tady, plyn. Jak je ten boost? Kámo, já jsem ten boost viděl ze spoda, ne! Ale nevěděl jsem, jestli ho objedu, nebo jestli to musím vycelovat. Ne, já jsem tam celou dobu čekal jenom na to, abych se podíval, jestli ty vezmeš ten boost a ty si ho všimneš. Já jsem si ho všimnul, jen jsem nevěděl, jestli to mám couvat, nebo jestli se dá oběd, že jo, no tak teď už okay, lidi, tohle nám nevyšlo. Rušíme mi se, nedá se nic dělat. Mission failed, we'll get on next time. Jestli je něco se mnou špatně? Ano. Ale já mám jedno kolo bugnutý do té šipky, dovnitř. Jo, takže když se teď rozjedu, tak mě to prostě rozhodí do strany. Ne, to tě nerozhodí, to jenom musíš jo. Jako... Ne. Dobrý. Kamo, tak tohle ne. Tohle s XR21 projedeš bez problému. Kamo, nejel jsem tady s hloupějším autem dlouho, kámo. A on má dobrý grip zase. Ale to není o gripu. Jako k čemu ti je grip, že se rozjedeš a to auto tě prostě zahodí úplně pryč, protože papírový. To ještě nevíš, co tě čeká tady. Dobrý, kámo, dal jsem pomalu ty šipky, ale dal jsem je, takže dobrý. Zatáčíš si přes myš? Au, tady je díra. Snažím se, ale ono jak je to lehoučký, tak ta myš prostě stejně tě rozhodí úplně do strany. Tam musíš doprava na ty díře. Počkej, jak doprava? No, tam ta díra je jakoby trochu vlevo, takže ty jedeš jakoby zprava tu díru a pak se zase vrátíš doleva. Jo, tam byla ještě jedna díra vepředu, kde musíš. Jo, to pak jo. A tady, doleva, víš, takže... a tady to je hnusná část, tam jako nemůžeš jet pomalu, protože jinak ty narazíš prostě čumákem do toho... No a nepřejedeš to, no jasně. Jo, takže ty se musíš jako rozjet, perfektně to srovnat myší. Yes, a bok do patníku. Já jsem vyrovnaný, Tomáš, já jsem v pohodě. Kámo, tak pojď. Já z tohle psychicky nejsem vyrovnaný. Flipíky. Jako. Kámo, tak z tohle vůbec nejsem psychicky vyrovnaný. Kámo, tak já jsem to ustal. Já ti říkám, že normálně, kámo, ředitel... Kámo, já jsem na to možná přišel. Ředitel země koule. Jenom tak jako na menší flag jsem si tady hodil takovej, že jo. Jsem si dovolil. Kámo, já jsem... Ano. Já jsem přišel na ty patníčky. Ano. Jak je udělat. Aniž pak... by tě to zahodilo úplně pryč. Okay. A předpokládám, musím říct, že tady zrovna pomohlo to, že to auto je papírový. Že je tak lehký ho vyhodit do vzduchu, že to přeskočí úplně malý rychlost. Ono je jako hrozně lehký, mně přijde, jak kdyby na té mapě byla snížená gravitace upřímně. No bože jo, možná jestli to není tím, to nemůže být tak hloupý to auto. Jako vypadá to trochu i tak? Tady kámo, vypadá jako kdyby byla, buď to auto je nějaký antigravitační, anebo tahle mapa nemá gravitaci, jedno z toho. Kamo, dopadni do toho checkpointu, ti říkám. Tomáš, až půjdeš wallride nahoru, tak nahoře na tom wallrideu brzdí. Okej. Okay. Jako, jenom jako... to vyhodí, jako pryč. No, jakoby nemusíš doletět vůbec daleko, respektive musíš doletět hodně málo, takže... Jo, takhle. Okej. Okej, okay, myslím si, že vidím cíl, Tomáši. Já nejsem už tak daleko, podle mě. Ne, nejsi. Kámo, tady musí být malá gravitace. Že to je nějaký divný, kámo. Kamo, to se chová jako papírová vlaštovka tohle. Kamo, ale já to říkám celou dobu. A no ty, tak to jako... má dobrý grip? Kamo, to musí mít malý grip, ti říkám. Teda malý grip, to musí kámo, mít malou gravitaci. Fakt, to je fakt hloupý, mě to úplně vytáčí. Jako já jsem se na to zvyknul, víš jak? Musíš si zvyknout na každý podnebí. Cože? No. Jak? Ať je léto nebo prima s M-teamem, je vždycky zima. Protože jsme cool. Okej, okay, to bylo špatný. Kámo, jak mám... Ne, je to ten wallride. Mohlo by to přestat jezdit jako papírový. Kámo, ale... já můžu skočit do cíle právě teď. Bum, bum, bum.
Jo, a ty už jsi u toho wallrideu, tak se já jsem na wallrideu. Tady stačí, když jedeš dole a prostě lízneš ten checkpoint. A ty zabrzdi si na konci. Tak já jsem jezdil moc nahoře a přeskakoval jsem ho. Aha. No protože jsem si předtím, kámo, protože předtím mě Wi-Fi nesilo to, jak jsem měl pomalu, jsem si říkal, OK, tak tady asi musím jako fakt přidat. Pojď, Tomáši. Takže to jede jak papírový, takže když prostě přidáš, tak to zase přeletíš. My na tebe počkáme. A vítaj, Tomáši. Jaký jsou TikToky, Honzo? Skvělý, skvělý. Mohl by to být to auto? Máš kámo. Máš 30 vteřin. Tomáši? Kámo. Já to nevyjedu. Co v ní? Co v ní se já dej plnej? Pojď. Tomáši? Kámo, já tě zabiju normálně. Tomáši, já tě normálně zabiju. Tomáši? Tomáši? Dej plnej, dej plnej. No? No? A plnej, a plnej, a plnej, a plnej, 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 plnej. Kámo, ty jedem! To si děláš, prdel. Kámo, ty jsi byl. Třeba... Kamo, já jsem byl třeba 2 cm od toho checkpointu. Jako možná i 1,5 cm, ale my to uznáme. My to uznáme, Tomáši, jakože jsi to dojel. OK. My ti to uznáme. Kamo, to je nejhloupější mapa. Kvůli tohle. Tomu autu. Kvůli tomu autu, kterou jsem dojel, kámo. Tohle všechno, vaše diváci. Díky, že jste koukali na tohle video, pokud vás to bavilo, šupněte tam like. Pokud chcete vědět víc, šoupněte tam like a jestli si myslíte, že Tomáš vypadá trochu jako kotva, šoupněte tam taky like. Díky, že jste koukali, vidíme se příště, like, čau. No, já jdu domů, prostě.